Jo, takže zdravím, jsem to zase já, překvapivě. A momentálně zjišťuju to, že fakt vybrat si netherite blok byl špatný nápad, protože fakt na to nic prostě nenapadá. To je prostě blok, který se nedá spálit v lávě. A je prostě vyrobený z toho nejzácnějšího itemu, co je ve hře, jak kdyby. Jinak doslova nic prostě o tom není. Ani blbou improvizaci, nebo to nemůžu prostě udělat. Prostě nic? Po 5 hodinách. No. Myslím, že je to hranatý blok. Po dalších 2 hodinách. Co že? A jo, myslím, že bychom to mohli ukončit. Bo tohle nemá smysl.